swipat v dlouhý době, dlouho jsme se neviděli, jakož Summer jsem byl aktivní, omlouvám se, že furt čumím pryč, ale nejsem zvyklý koukat přímo do kamery. Chtěl jsem s váma probrat, jak moc budu natáčet a co budu natáčet. Budu natáčet troll videa na styl včerejšího rapu. Ne, já jsem přesně aktivně, jenom flexím. Budu natáčet různý blbosti, co mě prostě napadne. Jestli se vám to nebude líbit, tak tomu dejte dislike, aspoň budu vědět, že se vám to nelíbí. A jestli se vám to bude líbit, tak dejte like. Snad se vám tady tohle video líbilo, jestli ano, dejte, můžete dát like, jestli chcete. Můžete dát odběr, jestli chcete vidět víc mé tvorby. Jestli nechcete vidět moji tvorbu, tak co udělám. A jestli se vám nelíbilo tohle video, tak prosím, zanechte tady ten dislike. Fakt bych byl za to rád a mějte se hezky. Čau.